Přemýšleli jste někdy nad tím, jak létají lvy? A co když je jich hned 7? Pro takovou operaci potřebujete především odolné klece. Lvy v nich umístíte do nákladového prostoru letadla, jako je například Boeing 777. Nemusíte se ale bát, tento prostor je po celou dobu letu vyhříván. A pokud je to let s přestupem, tak při čekání na další let šelmy dostanou pořádnou večeři. Pak už jen naložit do dalšího letadla a hurá do divočiny.